V předchozím díle jsme si ukázali, jak se nejmenší nespočetné originální číslo omega 1, takže jsme sjednotili všechna spočetná originální čísla. Mohutnost tohoto originálu označíme ale v 1. Analogickým postupem bychom mu mohli pokračovat, sjednotit všechny originály mohutnosti ale v 1 a dostat tak ještě větší originál omega 2. Jeho mohutnost je ale v 2, to je druhá nejmenší nespočetná. Po omega jedničce mohutnosti ale v 1 a omega dvojce mohutnosti ale v 2 můžeme stejným způsobem pokračovat s omega trojkou mohutnosti ale v 3, omega čtyřkou mohutnosti ale v 4 a tak dál. Sjednocení jako obvykle označíme omega omega a příslušnou mohutnost ale v omega. A pokračujeme transfinitní rekurzí po ordinálech. Takto dosáhneme nejenom na omega omega plus 1 či omega omega krát omega, ale dokonce třeba na omega omega 1. V tomto limitním kroku sjednocujeme nespočetně mnoho předchozích výsledků. A můžeme pokračovat. Ještě mnohem dál bude omega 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 1, omega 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 1 a tak dál. Svět originálních čísel je bezbřehý. A všechno tohle odpovídá korektním matematickým konstrukcím. Mohli jste si ale všimnout, že jsem se zdaráhal jednoduše vzít všechny originály a sjednotit je. Docela rychle bychom se dostali do sporu. Jakmile bychom k tomu super velkému sjednocení přidali jeden další prvek, dostali bychom nové originální číslo, které by bylo nutně delší než úplně všechna originální čísla. To nedává smysl. Tento problém se nazývá po italském matematiku Cezare burali forty a byl první známkou toho, že je s naivní teorií množin něco v nepořádku. S množinou všech originálů jsou problémy. Přesto, k vysvětlení takového paradoxu potřebujeme pět videí téhle série. Nebylo by na skladu něco jednoduššího? Proč jsme vlastně s originály začali? Snažili jsme se sestrojit množinu velké mohutnosti. Začali jsme s množinou všech přirozených čísel, pak jsme vzali všechny podmnožiny, to značíme kaligrafickým P, tenhle proces jsme opakovali a v limitním kroku jsme sjednotili všechny doposud se množiny. Ale tak proč si nevzít to rovnou množiny všech mohutností? Když ty sjednotíme, dostaneme největší možnou množinu. Tohle sjednocení označíme A, ale... Přeci kdykoliv z množiny vytvoříme potenciální množinu PA, získáme množinu větší mohutnosti. Což je blbost, protože ta potenciální množina musí být jedna z těch, které jsme sjednocovali. A podobný spor můžeme dostat, i když nepoužijeme sjednocení. Potenční množina vždycky obsahuje pouze množiny. Takže místo toho, abychom všechny množiny sjednocovali, stačí je zabalit do množiny a prohlásit množinu A za množinu všech množin. Tahle množina A je trochu jiná než předtím, ale spor je to stále stejný. Potenční množina by správně měla mít mohutnost větší než A, ale přitom obsahuje jenom některé množiny z množiny všech množin. Jakže jsme to vlastně dokazovali, že potenční množina musí být větší, třeba je něco špatně na tom důkaze. Dovedli jsme do sporu, že by mohlo existovat párování mezi A a PA. Vzali jsme si prvek x množiny A. Mohly nastat dvě varianty. Buď x leží v odpovídající množině a tak ho obarvíme zeleně, nebo v množině odpovídající prvku x neleží a pak ho obarvíme červeně. Takto jsme obarvili všechny prvky a nakonec jsme si vzali množinu všech červených prvků. Sestrojená množina pak nemohla odpovídat žádnému prvku ani zelenému, protože by v odpovídající množině chyběl ani červenému, protože by v ní přebýval. Tak jsme našli podmnožinu, která nemohla být s ničím spárovaná. V našem případě, když je A přímo množina všech množin, by měla být ta potenční množina přímo její součástí. To znamená, že se neptáme, jestli podmnožina odpovídající nějakému prvku obsahuje ten prvek, ale přímo, jestli ten prvek, co by množina, obsahuje samu sebe. Spor pak vytváří množina všech těch červených množin, těch, které sami sebe neobsahují. Tak jsme si odvodili paterně ten nejjednodušší paradox pojmenovaný po matematiku Bertrandu Raslovi. Ve stručnosti vypadá následovně. Uvážíme množinu všech množin, které neobsahují samu sebe jako prvek, označíme ji x a zeptáme se, zda tato množina obsahuje samu sebe dostáváme spor. Jakmile by množina x neobsahovala sama sebe, museli bychom ji do x dát, protože se, se neobsahuje. Ale když jsme ji do x dali, tak se najednou obsahuje. A naopak, kdyby se obsahovala, nemá v množině x co pohledávat. Takže se množina x obsahuje právě tehdy, když se neobsahuje. To jsou paradoxy. Zejména je vidět, že jsme na obdržení takových paradoxů nepotřebovali teorii mohutností množin či dokonce dobrých uspořádání a originálních čísel. Tato teorie pomohla problém obnažit, ale problematická je tak nějak myšlenka množin sama o sobě. Tak, a teď jak z problému ven? Co za něj vlastně přesně může? Všechny paradoxy spočívají v tom, že si myslíme, že už máme úplně všechny množiny určité vlastnosti. V případě množiny všech originálů je to tak trochu schované v tom, že originální číslo je typ dobře uspořádané množiny, takže množina všech originálů je množina všech typů dobře uspořádaných množin. Potom se všemi takovými množinami uděláme hromadnou operaci, sjednotíme je nebo zabalíme do množiny. Tím vznikne nový takový prvek, třeba nová množina, která neobsahuje sama sebe. A to dává spor s tím, že jsme si na začátku vzali všechny takové množiny. Problém je v tom, že si představujeme, že můžeme současně obsáhnout úplně všechny množiny a současně tím vyrábíme nové množiny. Problém nenastane, dokud pracujeme jenom s množinami nějakého pevného světa, třeba množinami bodů v rovině. Když totiž sestrojíme množinu bodů v rovině, tak tato množina bydlí mimo tento svět. Nemůžeme tak vyrobit nový bod v rovině a dostat paradox. Jenže svět bodů v rovině není dost bohatý na všemožné matematické konstrukce, jaké bychom chtěli provozovat. Zavedeme si tedy jiný svět. Svět formální teorie množin. Tady přichází určitý terminologický posun. Zatímco třeba v případě bodů v rovině dává smysl nazývat body objekty a kolekce bodů s určitou vlastností množiny, v případě světa teorie množin budeme objektům tohoto světa z dobrých důvodů říkat množiny. To znamená, že pro kolekce množin s určitou vlastností je třeba zvolit jiné jméno. Říká se jim přídy. Přirozený nápad by teď byl pokračovat a dát nějaké další jméno kolekcím tříd, ale to není směr, kterým se mainstreamová teorie množin ubírá. Používání tříd je totiž až spíš takový krajní případ. Snaha je se udržet uvnitř samotného světa množin. Množiny tohoto světa totiž nejsou až tak úplně obyčejné množiny. Je třeba si uvědomit, že množina je pro nás teď jenom formální označení pro objekt. Takže na té nejnižší úrovni není pojem množina nic víc než slovo. Můžeme si je kreslit třeba jako puntíky. Když už tomu říkáme množiny, Měly by obsahovat nějaké prvky. Ale když jsme ve světě formálních množin, tak veškeré prvky široko daleko jsou jenom množiny. Některé množiny tu tedy mohou být prvky jiných množin. Přitom prvek množiny je pro nás z formálního hlediska opět jenom slovo. To, množina A je jakoby prvkem množiny B, můžeme znázornit tak, že máme šipku neboli orientovanou hranu z množiny A do množiny B. Obecně tu tak puntíky alias vrcholy znázorňují množiny a šipky alias orientované hrany náležení jedné množiny do jiné. Celý svět teorie množin tak vlastně není nic jiného než obří orientovaný graf. Ale tím, že se na něj díváme optikou množin, Mají smysl i jiné pojmy z teorie množin, například podmnožina. To, že je množina A podmnožinou množiny B, znamená, že všechny prvky, které obsahuje A, obsahuje i B, přičemž B může obsahovat i nějaké navíc. Aby bylo jasno, tahle skutečnost je naprosto nezávislá na tom, jestli mezi A a B vede šipka nebo ne. Vlastně to znamená, že všechny množiny se dají současně chápat jako třídy. A popravdě je většinou lepší si formální množiny představovat jako množiny, než jako vrcholy v grafu. Jenom je třeba si uvědomovat, že naopak neplatí, že by každá třída musela být množinou. Například třídě všech množin nebo její podtřídě všech originálů nemůže odpovídat žádná množina protože jinak bychom dostali dříve zmíněné paradoxy. Takové třídy, které neodpovídají žádné množině, se nazývají vlastní třídy. Ale jak jsme si říkali dřív, vlastní třídy jsou až spíš krajní případ. Co nejvíc matematiky se budeme snažit udržet v rámci samotných množin. V následujících kapitolách se tak budeme hlavně zabývat otázkou, co všechno jsou množiny. Tahle otázka je záměrně trochu dvojsmyslná. V následujícím, devátém díle, se podíváme na axiomy teorie množin. To jsou pravidla, o kterých se matematici zhodli, že by svět formální teorie množin měl splňovat. Převážně se bude jednat o povolené konstrukce, jak vyrábět z dosavadních množin další množiny. Takže si odpovíme na otázku, jaké všechny množiny si ve světě teorie množin můžeme dovolit. A ten druhý význam otázky? Možná jste si všimli, že jsem zmínil, že originální čísla jsou součást třídy všech množin. A nejenom originální čísla, taky kardinální čísla, párování, reálná čísla, uspořádání a vůbec prakticky jakýkoliv matematický objekt lze zakódovat jako nějakou formální množinu. Jak se to dělá, si ukážeme v různých dalších kapitolách. Každopádně tato schopnost dělá s formální teorie množin mocný nástroj, o který se opírá skoro každý matematický obor, když chce ukázat, že stojí na pevných základech. V dalším díle si tedy konečně představíme axiomy teorie množin. Konkrétně jde o axiomy existence, extenzionality, dvojice, sjednocení, vydělení, nekonečná potenční množiny, nahrazení, výběru a fundovanosti. Naschle příště!